V současné době je na trhu práce hlad po pracovnicích. Tento trend se dlouhodobě nevyhýbá ani českému zdravotnictví. Vsetínská nemocnice si chce svůj budoucí personál zajistit již mezi studenty a tak nabízí stipendijní program. Ten program je zaměřen na studenty oboru Všeobecná sestra zejména. Jedná se o sestry, které jsou ve druhém a ve třetím ročníku. Tam ty stipendia se pohybují na úrovni 2 500 korun. Máme zvýhodněné stipendia pro sestry, které by nastoupily u nás na internu a LDNku. Ty zvýhodněné stipendia se pohybují ve výši 4 500 korun. Vsetínská nemocnice má zájem o všeobecné sestry a radiologické asistenty, ale i o lékaře. Studentům 5. a 6. ročníku lékařské fakulty oboru všeobecného lékařství nabízí stipendium ve výši 5 000 korun měsíčně. Nás zajímá samozřejmě, o jaký obor má zájem ten student. Je pro nás důležité, jaký je demografický vývoj na tom daném oddělení a víceméně na základě ústního pohovoru se domluvíme s tím studentem, jestli to stipendium získá nebo nezíská. Ten student se samozřejmě k něčemu zaváže. Samozřejmě, my budeme očekávat, že student u nás zůstane po dobu 3 let od ukončení školy. Aktuálně nemocnice hledá 7 lékařů a 10 všeobecných sester. Zájem o zdravotnictví vyvolává i prací s mládeží. Spolupracujeme nejen se středními, ale i základními školami v podstatě v celém regionu. Je to celý soubor akcí, které připravujeme pro školáky a studenty, ať už od preventivních akcí pro prvňáčky, třetí třídu a nižší stupně, až po například Mediklub, který jsme v loňském roce začali připravovat pro studenty a budoucí maturanty středních škol se zájmem o medicínu a přírodovědné obory. Projekt je spolufinancován z rozpočtu Zlínského kraje v rámci stipendijního programu pro zdravotnické obory a druhou polovinu nákladů hradí Vsetínská nemocnice. O stipendium mohou studenti žádat do 10. října tohoto roku. Více informací zájemci naleznou na stránkách nemocnice nebo přímo u náměstka pro personální řízení.